Dobrý den, vítejte na HEDEPI. Jmenuji se Jana Sajdlová a práci s lidmi se věnuji již více než 20 let. Těch posledních pár konkrétně psychoterapii a coachingu. Na těchto dvou přístupech mě přitahuje možnost jejich vzájemného propojování a kombinování. Mými nejčastějšími klienty jsou lidé, kteří se potýkají s problémy se sebepřijetím, úzkostmi, depresemi, problémy ve vztazích, syndromem vyhoření, závislostmi a nebo se dostávají do nových nestandardních situací, ve kterých si neví rady. Možná máte podobný nebo dokonce stejný problém jako oni, nebo možná řešíte úplně něco jiného a nebo se prostě jen necítíte ve své kůži. Vím, jak moc je těžké připustit si, že mám nějaký problém, nebo dokonce si přiznat, že je to problém, který sama nezvládnu, že budu potřebovat najít nějakého odborníka, někoho, kdo mi s tím pomůže. Vím, jak strašně těžké je svěřit svůj problém někomu jinému, neznámému, cizímu. Ale právě proto jsem tu já. Budu v tom s vámi, budu tu pro vás a jsem tu už teď.